mean, just walk. Whoosh. What the fuck? I shall just walk. Nice. Co mi říká, že se s tou ližnou asi moc jako nepohodnu. Oh no shit, ty vole. Tak haras, ne? To jste... Dílo, harasím, vole, když mám na něj range, vole. Asi ne. On se ho nechá zabít. On ne, on se nechá zabít stejně, vole. No, myslíš za to ty. On tě napíše. No, a jako jo? What the fuck, vole, nemůžu za to, jako mám auto a tak. Jako, on naběhnul do creepu, vole, a očekával se nějaký zázrak, vole. Mimochodem, techy chybí a někde vkládá bomby, takže... Ty vole, to Legion je jiný diver, ty vole.